zkoušíme tady v Maďarsku takovou srandu. Koukům jsme to neřekli, ale napíchli jsme jim interkom. Tak jsem zvědavý, co z toho vyleze. Máme nalepeno a může mít závod. Takže jedeme za 10 vteřin. A nevím, co tady je. Za 10 vteřin, Marťas. Pravo a levá. Vrata stáhne. Hop. Tady ho nechám být a pak bez to. Kde si holikon lehká pravá dá roh na Sotolinu a to pravá násval za svou Sotolina. A 50, teďko pravá násval. Kde si holikon lehká pravá dá roh na Sotolinu a to pravá násval za svou Sotolina. To na asfalt, brzda. Tři vykřičníky, to já ti dám hlasem. A 50, teďko pravá na asfalt. A levá hodně dlouhá a ven konec. Prolog máme za sebou, bylo to těsně, bylo to hodně těžký. Jedna zatáčka nám nevyšla, že jsme málem šli na budku, ale zvládli jsme to, něco jsme tam ztratili a zítra to začne na ostro. Za 200, Brachov, rovně bez mistu, je to kamenitý. Dnešní den byl docela chaotický. První půlku speciály vypadalo, že vyhráváme, pak přišli pořadatelé, že ne. Ale jak se dívám teďka do výsledku, tak jsme si to všechno popravili. Máme náskok asi minutu na konkurenci a doufám, že to tak zůstane i zítra a budeme pokračovat. Na technice se dělá jenom základní servis, brzdy, pneumatiky, protože nám zase z toho lezou dráty. Je to hodně kamenitý, rychlý, práší se. Dneska už asi nebudu večeřet, protože už jsme se najedli toho prachu dost, tak uvidíme, no. Uvidíme zítra. Zítra budeme startovat z prvního fleku, tak doufám, že se nám budou dívat všichni na záda. Tady bacha. Hop, dali jsme ho lát. Přední guma, jo, úplně píči, vole. Marťa, tak teď dělej, co umíš, vole. Předen testuji na to. 7 kilometrů. Tvoj zadek úplně. Oba dva, jo? Oba dva nebo jeden? Brácho, oba nebo ten prostě lehle jenom? Oba dva. A ten druhý na půl. Je tam nějaká guma je, levá vracák. To musíme vyměnit, ale vy. Levá zatáčka, jo, to pak vyměníme. Tam máme kolik času? No málo, vole, budeme se makat. Tady to po kameněch dolů, věď. Tady jsou ty vyprdáváky. Nebo hrozně ty vyprdáváky. My to musíme tu gumu chat
se polavil zrovna ten květináč a do něj. Vynikající. Krom posledního krešíku. Co to bylo? Super. Nevyšlo mi to tam. Zase jde po třech, jo? Co se díváš, Ravčo? Ale brácho, ty jsi něco připojoval do toho peltoru, do toho interkomu? Ne. Co já? Nic, jo. Martine, ty taky nevíš o ničem. Ne. No, tak ty mediální šmejdí, vole, nám odposlouchává interkom, vole. Tě na štípačky. Dej mi štěpky, vole, no. To odborně odpojíš, vole. To se nedělá, ne? Tam mají říct aspoň.